Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Máme tady World of Warships, zase lodičky budeme hrát. Zase za německou stranu, za loď Kaiser. A hej, všiml jsem si, že vlastně celou dobu nehraju hru proti hráčům, ale proti PvEčku, co je tady. A my si dáme tady to. Toto už by mělo být proti normálním hráčům teda. Aspoň teda pokud chápu, jako já jsem si to vůbec nevšiml. Při prvním videu, tak omlouvám se za to. Nicméně si myslím, že to nějak nebude extra vadit, ale jak vidím teď ty letadlové lodě tam, kamo, vypadá to, že to bude trochu jiné než předtím. Jak říkám, moc tu hru úplně neznám, mám tam odehraných pár hodin prostě, jo. A teď po dlouhé době jsem si to zase nainstaloval a stáhnul. Tak a jsme tu, máme tady deštivé počasí. Takže to vypadá, že poplujeme na C-čko, i když tam plujeme snad jenom 3. Já se zase pokusím tady plout, abych měl boční salvu, co možná nejlepší. Doufám teda, že tam nebude zas celý jejich tým. Už jsme odhaleni, máme tady první loď. Pátá to nějaký destroyer, torpédoborec, křižník. Nevím, nevyznám se tady v těch ikonkách ještě úplně. Tak, trošku si zamíříme, velmi malá loď, takže nebudu pálit úplně vším, co mám, ale prostě jen tak jako light. Někdo po mně už pálí, paráda. Pojď, děkuji, že jsi mi právě ukázal svoji pozici. Ale netrefuje se, teď se možná trefí. Nevím, zase nic nevidím, paráda. Je to jiné. Když to hraju takto s hráčem a už teď je to poznat teda, že hej, to bylo PvEčko. Tak, žádné poškození jsme nedali nikomu, což je zatím jako... co si jsme mu vyřadili, vypadá to, že kormidlo. Takže mu tam pošleme další salvu děl. Tak, paráda, zásah do citadely dvakrát, to by měl být můstek. Tak, pošleme mu tam ještě další dvě, pojď. Jak to vypadá, přestřelili jsme ho, vypadá to, že nám uniká. A uniká nám někde pryč. Toto možná zásah nebude. A, torpéda. Počkej, co to je? A sakra. OK. Možná se tomu vyhneme. Ne, jedno nás trefí určitě. Kámo. Tak, tady mu pošlem další ještě, doufám, že ho to ještě zastihne trefit. A někdo ho vyřadil, nevadí. Tady je další. Toto už vypadá na bitevní loď, je docela velká. Tak, pošleme mu tam, pozdravy. Trefa, paráda, zapalili jsme ho, nádhera. Vypadá to, že jeho dělové věže koukají tady na toho kamaráda vedle. Pojď. Trošku potřebuju se natočit, ať mám víc dělových věží aktivních. Kamo ten to schytá, ten náš kámo, já už to vidím teď. Tak, to by mohlo stačit, pošleme mu tam. Pojď. Tak, trefa, nádhera. Čekám na další dělové věže. Tak, pojďte. Ty to tam všechno sypem. Další, pojď, faja. Tak, nějaké poškození, papa. Paráda. Zatím nás nekouká. A ty dostane torpéda, kámo. Ale vyhnul se. Trefilo ho sice asi jenom jedno. Ale vypadá to, že se úspěšně vyhnul torpédu. Tak, pojď. Jsi tak krásně nastavený, kámo. Yes, paráda. Dobrý zásah. Pojďme další. Tak, pojď. To vypadá špatně. Tady je další loď jeho. Ten ho bude chvíli kryt, nevadí. Tak mu tam pošleme nějaké pozdravy. A tak to taky nic moc. Torpéda. Plnou rychlost dopředu. Ještě ti tady pošlu nějaké. A schválu. A ještě něco takhle. Ale tento by mohl dobře. Tak, torpédům jsme se úspěšně vyhnuli, myslím si, že můžeme zase zpomalit.
Teď se budeme fokusovat na tohoto. A, to byl zásah, že? Skvěle, ale nic jsme mu neudělali. Tady je všechno daleko, kromě toho typka. Pojď, kam. Máš málo. Nah, zapalili jsme ho, vyhradili jsme mu kormidlo, vypadá to. Ale asi to nebude kill náš teda. Skvěle, někdo mi ho vyžral. Další torpéda. Říkám, nevím. Možná stihneme zastavit. Jo, oni se deaktivují, paráda. Poslední dvě lodě proti mě, kámo. Tak to je drsné, no. Dva na jednoho, doufám, že jsou nahitovaní. Nějak pořádně, já mám téměř full. Full životy. Tak toto bude drsné, kámo. Já už cítím teď prohru. Vypadá to na jednu bitevní loď a nějaký křížník nebo torpédoborec, nevím. Ale nevím, kde jsou. Vypadá to, že jsou na Bčku. Já teď obsazuju Cčko, nebo budu obsazovat Cčko. Takže bude to velmi vyrovnané. No, dá se říct, že to vyrovnané není, že? Protože dva na jednoho, kámo, ale uvidíme. Uvidíme, jaké to bude. Tak. Já osobně mám téměř full životy. Nevím, jak jsou na tom oni. Kdyby oni měli třeba aspoň o půlku méně, tak je to skvěle. Tady se potápí jedna pravděpodobně z našich lodí. Nepřítel obsadil točku B. Paráda. Já obsazuju točku C. Takže doufám, že každou chvíli na mě nějak vyjedou. Doufám, že odsud. Bylo by to nejlepší. Mám tam namířené 4 dělové věže přímo. Obsadili jsme. Paráda. Přijáme trošku rychlost. Nevím, kudy mám plout prostě, je to tady takové. Přijdu o svoji výhodu bočních salv, což se mi nelíbí. Nepřítel tam na mě může čekat. A, první loď, první kontakt, velmi málo životů, pálíme. A minuli jsme. On pálí naspět. Tak, já potřebuji ale okamžitě se stočit. Ať mám plnou boční. Tak, pojď. Přibližuje se ke mne. Srovnáme, zpomalíme si. Vyřadili jsme ho, zásah do citadely. Teď vidím úplné ovno. Kam je jede? Kam pluje? Ke mně. Tak pojď. Tak. Já bych potřeboval ještě trošku se natočit k němu. Pojď. Uhýbá dobře. Nechci ho dostat úplně k sobě. Skvěle, paráda. Teď mi zmizne. Nechci ho dostat úplně k sobě, protože vypustí na mě torpéda, pokud je má. Trošku přijáme. Točíme pořád doprava. Aha, točíme víc doprava. Víc tam toč. Yes. Vyplu tady, ale nemáme namířené děla, což je paráda. Plnou rychlost dopředu. Kamu nesmí vypustit ty torpéda. Moje sekundárky si ho podávají, nicméně moje hlavní děla jsou velmi pomalá. Tak já se točím, převezmu. Řízení už já. Tak a otáčíme. Nesmí na mě vypustit torpéda. A zničili jsme ho, paráda. Torpéda jsou vypuštěné, vypadá to, že mě minou úplně všechny. Ano, skvělé, paráda. Kámo, tak toto bylo off false. Neubral nám téměř nic, když to tak vemu. Doufám, že i ta druhá bitevní loď bude taky nahitovaná. Nicméně vůbec nevím, kde je. Neplula ke mně pomoct příteli, což jsem docela rád. Nevím, jak by to opadlo, kdyby po mně šli obě dvě naraz. Tak, pěkně jsme se otočili a tady se nám převrátila kýlem vzhůru. Tady nějaký torpédoborec. Paráda. Podali si ho sice moje sekundárky, nicméně i tak jsem za to rád, že aspoň jednoho máme dole. Vypadá to, že týpek bude buď obsazovat točku A, anebo půjde na Bčko. Nebo bude na Bčku, spíš si myslím já. Ale myslím si, že už teď je to velmi vyrovnaný boj. Tady vypadá, že nikde není, což je škoda. Mám krásnou boční
salbu vyostal. Tak už budeme u Bčka, vypadá to, že nikde nepřítel není. Zatím teda, možná nás někde čeká. On obsazuje Cčko, aha, tak kámo, tak to je paráda, jako, ale se tady naháníme jako kočka z myší, to je právě to, co se mi tady nelíbí, že prostě ho nevidím, a i když prostě to je tady, je to tady úplně prázdné, ale prostě nevidím ho. Tak já jsem odhalen, tady je. Enemy spotted, taky vypadá, že vůbec neví, kde já jsem. Nicméně už na mě vypustil nějaké letadlo, vypadá to na průzkumné. Tak, pojď, pojď. Pojď, točíme. Přidáme rychlost, ať máme nějakou. Dělové věže se přesouvají, za chvíli budeme pálit možná. Tak, první palba. Patří tady mě. Zásahy, dostává zásahy. Sice bez poškození, zapálili jsme ho, nádhera. Hoří, už na mě točí. Je velmi poškozený, má velmi málo. A už na mě pálí také, už na mě pálí, kde to je. Ale minuj. Jo, míjí, paráda. Tak, aspoň víme teď, kde je, takže je tady někde. Plus, minus. Budu doufat tedy, kde je to letadlo jeho, tady. To letadlo mě spotuje, což mě se mi vůbec nelíbí, že teď ono mě ví, co dělám. Tak, odhalen, a tady je, nádhera. Točíme, doleva. Připravte se k palbě, fire, fry. To jsem netušil, že ke mně opravdu, ty kokos, tak ten mi dal jako řádnou bombu. Okamžitě se opravíme. Je to Wyoming, což je docela velmi, naše sekundárky už pálí, což je nádhera. Tak, pálíme hlavními, děláme všemi. Oh, kámo, ten to tady dobře schytal. Kámo, zapálili jsme ho, další nějaké zásahy. Pojď, kámo. Ty budeš další můj kill, určitě. Tak, čekáme, až se nám přebíjí hlavní děla. Tak, oba dva máme plnou boční palbu. Tak, pojď. Sekundárky pálí o 106. Ale, co ty děláš? Ty se ke mně točíš předkem? To bych nedělal. Tak, pojďme, pálíme vším, co máme. Sekundárky pálí o 106, on přichází o svoji výhodu. A ne, už nabírá, už pochopil, teď já trošku přicházím zase, trošku se srovnám. Trošku, budeme jít nabité, tak, pálíme. Hořím, nevadí, uhasíme. Pořád bych měl mít více životů než on. Pojď, kámo. Yes, je to tam, paráda, kámo. Tak, toto byla velmi úspěšná bitva. Takže jo, ne? Zkoumat? Jo. Paráda, máme novou loď Koenig. Koupíme ji za 1 600 000, to je nádhera. Tak, toto všechno budeme muset ještě povyskoumávat. Vylepšení, tady toto úplně nechápu, co to je jako všechno. Já jsem vůbec si to ani nedával. Riziko výbuchu muniční komory vaší lodě -70%. Kamu, tak to je nádhera, ne? Tak jo, půjdeme do další bitvy. Tak graficky ta loď vypadá velmi dobře. Máme 4700 životů. Takže si tady bych rád přebil na AP granáty, HP. Uvidíme, jak si loď bude vést v bitvě. Nicméně vypadá to velmi krásně, ty grafické detaily. A máme tady už bitvu s letadlovými loděmi. V každém týmu máme jednu loď. Já tedy zpomalím na poloviční výkon a počkám, kam poplují moji kolegové. Nechci jet nikam sám. Tak já možná popluju tady za tím kolegou britským. Ale nevím, je nás tady velmi málo, takže možná popluju spíš tady. Protože tady je jeden kolegáček. Tady jsou další. A i tady zatím, takže asi pojedu tam, protože nechci jet úplně tady s tímto týpkem. Sice vypadá, že je docela odolný. Co to bylo? Aha, letadlo. Vypadá na nějaký průzkumný. A tamhle máme prvního nepřítele. Vypadá to, že obsazujeme bod C i A, takže vypadá to, že budeme mít nějaké body.
nabíjíce, takže možná populujeme i tady skrz to. Počkej, počkej, kde je ten? Jo, ten je tady, že? Co jsem chtěl za ním jet, myslím. A ten červený, tak ten je zde. Oh, tady enemy spotted, 17 km daleko. Možná tam spíš popluju, protože tady se mi to taky cosi nelíbí. Tak, tady už první střely, vypadá to, že zásah dostal. A, střílí naspátek. A, krásně. Oh, tak kam ty jinak dostáváš tady někde z boku. Odkud to bylo? Tady až? Ne. No, dobře si ale teď dostal. Tak, já jsem odhalený, nevím proč, nevím kým. Ale vypadá to, že tady přeci jen poplu. A? Zkusíme si. První střelba. Ale vypadá to, že netrefíme, že? Oh, trefili jsme něco. Sice málo jsme mu ubrali, ale trefili jsme. Něco po mně střílelo. Co? Odsud? Možná tento? Nevím. Pevnina přímo před náma. Tak, trošku doufám, že se tomu vyhnu, paráda. Tady je ten náš kolegáček, který myslím, že je Rudoch, že? Počkej, můžu tam nějak kouknout, ukaž. Jo, ty jsi ten Rudoch. Dobré. Je to trochu pomalejší loď, mi přijde, než co jsem měl předtím, toho Kaisera. Ale vypadá zatím dobře, tak uvidíme, jaké to bude. Oh, tady je. Počkej, torpéda před náma. Jo, ty jsou tamhle až. A ty pluješ tady, že? Tak ti tam posílám pozdravy. Skvělý zásah, nádhera. Tak druhou salvu jsme minuli, což nevadí. Možná poplujeme trošku. Tak. Máme plnou boční. Ty vypadá, že stojíš, kámo, nestojíš? Tak ti tam pošlu nějaké zásahy, co ty na to můžu? Tak, tady máš. Jo, ty celou váž už. Ale teď dobře jsi dostal za 3500, kámo, paráda. Ale vypadá to, že mi uniká. Já tady stojím, což se mi úplně nelíbí. A už po nás někdo pálí. Takže taky pravděpodobně půjdu zpátky. Odkud to jde? Tady odsud? Jo, tady od tebe, že? Torpéda přímo před náma, kámo, pojď, pojď, souvej, Tak jsem v prdeli. Hm, 300 životů jak nic, kámo, potápíme se. To je v prdeli. Tak a vzhledem k tomu, že teď nemůžeme tu loď použít, tak bych si vybral nějaký jiný národ, pravděpodobně. Za který bychom mohli hrát, a to možná tady za Brity. Jak to vypadá u britského stroje? Co jsem tam zkoumal? Tam jsem něco hrál také, že? A jo, tady Orion. A nemám žádné zkušenosti u té lodi, že? Jo, žádné. Takže čerstvá lodička. A teda půjdeme do bitvy a uvidíme, jak se povede britskému Orionu. Měla by to být taky bitevní loď. Tak máme tady další bitvu. Předchozí bitva skončila fiaskom. Takže doufám, že tato bude o něco lepší. Tak tady máme první nepřátelé spatřené, což vypadá dobře. Kolem mě je spoustu dalších lodiček, nebo respektive tady vepředu. Takže já doufám, že to bude dobré. Tady už je první naše oběť. Vypadá to na malý cíl. Tak, trefíme něco? Jo, něco jsme mu vyřadili dvakrát, paráda. Hej kámo, kdyby to tak vyšlo, že bych to někomu vyžral přímo takto před nosem. Tak, teď tady tu zkusíme trefit. Orion, jak tak vidím, tak má o hodně méně životů, máme 38600 životů. Ale za to docela dobré dělá. Ne, já trefím svého. Hej kámo, už jsem se lekl. Tak, zkusíme vyžrat? Ne. Kdybych byl o něco rychlejší, tak bych ho vyžral. Tady je bitevní loď, ale kámo, tak toto bude oříšek. Zase mi tady ten týpek brání, vypadá to, že se potápí.
Tak na tu loď zkusíme bokem připlout úplně. Tady bych mohl být chráněný z této strany, ale nejsem. O, kámo, tak toto je nádherný. Pojď, pojď, kámo, tady toto musí být, tady jak jsou krásně, kámo. O, co to bylo? Tady odsud? Nebo odkud? Odkud to přišlo? No tady od tebe, že? Nevadí, ale tady se to nějak zhrocuje. Mhm. Tak to vypadá, že budu spíš pálit tady, protože tady jsou dvě bitevní lodě. Takže palíme. Yes, zničili jsme ho, nádhera. Nádhera, tady to vypadá na nějakého Němce. Ale týpek už bude přede mnou. Týpek už bude těžce přede mnou. Ale zatím na mě točí děla. A? Sekundárky pálí, začaly pálit, je to intenzivní. Pálí i moje, i naše, já palím hlavními děly. Kámo, kámo, pojď, pojď, trošku jsme mu ubrali, což vypadá dobře. Už na mě točí. Už točí na mě. Já si zkouším přebíjet, tak, fire, fry, tak, vypálil jsem úplně vším, co jsem měl, kámo, doufám, že jsem mu něco udělal, ale vypadá to, že nic moc. Už točil na mě, už pálíme po sobě, vypadá to velmi intenzivně, tak, pojď. Kámo, pojď, pojď, pojď. To musí, kámo, já myslím, že ho nedám, protože má víc životu než já, že, samozřejmě. A on má plný boční salu, ne jak já teď. Pojď, toč to, toč to. Tak, pojď. Zásahy, 12 zásahů, paráda. Pojď ještě ty zadní děla, kamo. Ty zadní děla teď, kdyby ho smahli krásně. Tak, pojď. Kamo, ty děla jsou strašně pomalé. On hoří, já hořím. Nádhera. Tak pojď. Sekundárky pálí o 106, hlavní děla pálí o 106, tak pojď. Kdo vyjde vítězně? Já. Nádhera, kámo. Nádhera, sice mám úplně strašně málo životů, ale nádhera. Kámo, face to face, bitva vyhrává. Tady se potápí nepřítel. Vypadá to skutečně na německou loď Kaiser, možná dokonce. Tak, tady někde je, jo, pevnina je tam, tak já se otočím tady. Vypadá to strašně dobře, tady ta grafika toho poškození. Tak, obsazujeme jejich bod, což je dobré. Jako dobře nám ubral tady ten týpek. Jako dobře on. Tak stejně se trošku dohýlujem. Oh, už tady po nás pálíš ty, jo kámo, tak to je dobré. Ty jsi Wyoming, že asi? Se mi vůbec nelíbí, že po mně pálíš, kámo. To se mi ale vůbec nelíbí. Můžu ti taky poslat nějaké pozdravy? Tak, hello there. Tak, za chvíli budou další. Parada, nějaké zásahy. Tak pojď, tak tady další máš. Tady, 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 pěkně, pěkně, papej. Tak, zásahy, pěkně, paráda. Paráda. A netočíš na mě, že? Netočíš. Tak si trošku zpomalíme. Jo, on točí jinde. Točíš někam jinam, že? Možná to je chyba. Počkám si pěkně. Ještě počkám, až se úplně dobijou všechny ty děla a vypálím na něho plnou salvu. Zpomalím úplně na čtvrteční výkon. Tak palíme vším, co máme. Tak teď to schytáš, kámo. Yes, nádhera. Nádhera. Pojď, tak pojď. Nesmí mi ho nikdo vyžrat ještě. Trošku, aby ho nahitovali, ale já si ho chci spapat. To je poslední jejich loď, takže když ho zničíme, tak máme vyhráno. Tak, palíme. Palíme. A, schytal dobře. Ty kokos, za 4000 skoro. Něco jsme mu vyřadili. Paráda, pořád vypadá, že netočí na mě ty hlavní děla, což se mi líbí. Můžeme úplně zastavit, trošku se nahnout. Dohýlujeme se trochu, kdyby náhodou na nás přeci jen začal točit. Je kámo, ale fakt to je nějaká odolná loď, protože po něm střílí několik lodí našich. Ale vypadá to, že by vůbec jako dostával nějaký damage. Tak,
Ale jako já bych se možná ještě víc a rychleji otáčel, kámo. Tak. Pošle mu další salvu. Ta je šlo docela hodně mimo, nevadí. A vypadá to, že se točí. Tady, kámo, tady teď, kdybych na něho vypálil, kdybych si počkal pěkně. Kámo, už má fakt trochu. Zastavíme úplně. Má! Někdo mi ho vyžral, kámo, nevadí. Ale jako docela dlouho se držu. Tak jo, dámy a pánové, toto bylo všem z dnešního druhého videjka z hry World of Warships. Odkaz na stažení bude v popisku. A já doufám, že se videjko líbilo. Pokud jo, určitě zanechte like, dejte odběr a čau čau u dalšího videjka.